Ahoj, jsem Honza Hřebejk a chtěl jsem vás pozvat. 31. října má John Mayall, jeden z nejlepších kytaristů všech dob, koncert v Plzni. A je to jediný koncert, který letos v České republice má, tak doufám, že všichni, kdo ho máte rádi, a já ho přímo miluju, tak doufám, že se tam uvidíme a že přijdete. Takže naschledanou 31. října v Plzni.